převozu peněz. Nastaly potíže. Nedávno jsme ztratili 2 zaměstnance. Zastřelili je i jednoho civilistu. Ale nový zaměstnanec... Pojď na fasovací stroj. ...si s tím dokáže poradit. Myslí to vážně? Zbytek nech na mě. Jason Statham. Jestli není Polda, co teda je? Je to temný duch. Pro koho děláš? Vyhul mi hajzla! Co jsi to řekl? Aby jsme vyhul... Rozhněvaný muž. V úterý ve 20:15 na Joj Cinema.